Tak přeji pěkný den všem, kteří nás v tuto chvíli sledují. Vidíte, že já sedím v obytném autě na cestách s rodinou po Norsku. Miroslav Bárta na druhém konci. Myslím si, že si asi ve své pracovně a za zády si jen promítáš pozadí pouště z Abusíru, ale kdo ví, třeba si v Egyptě. Kde jsi? Já jsem v Praze, ale mám tam egyptský pozadí, protože jednak se mi líbí a druhá, nechci, aby lidi hned věděli, co čtu, protože za zádama mám velkou knihovnu. Jinak tě zdravím a koukám, že skutečně krize udeřila. Vy jste prodali barák a přestěhovali jste se do obytňáku. Přesně, na cestách připraveni operativně měnit pozici. Mám tady dynamo na šlapací kolo, abych si vyráběl elektřinu. Mám tady samozřejmě filtr na vodu, abych byl schopen pít cokoliv, i prostě dešťovou, to úplně bez problému. A hlavně teplé oblečení, abychom i s rodinou vydrželi roky. Bez plynu a bez elektřiny, která by byla z neznámých zdrojů, kdo ví odkud. Počkejte. Ahoj do Norska. Ahoj do Čech. Hele, děláme si legraci oba, ale vlastně téma a naše debata, která často souvisela s filmem o kolapsu civilizace a nebo dobrá zpráva o konci světa, který jsme vyráběli posledních 7 let, tak ten dialog, který se často opakoval, byl, že ty jsi mi říkal, dělej, toč, ať to ještě stihnem. A teď to vypadá, že jestliže máme premiéru 13. října roku 2022, tak to stíháme, tak sou. Máš ten pocit, že už to začalo? Já tě opravím, ta premiéra je 12. října teď. Přesouvalo se, tak aby jsme nemáhli lidi. Tak dobře, tak 12. října, prýma. Ale už je to říjen, už to prostě, tak, pokud nezavřou kina, tak to bude. Ty jsi toho svědkem, tak my jsme už v roce 2016, já jsem se k tomu náhodou dostal, vyšla knížka Na rozhraní se jmenovala. A nejmenovala se Nadarmo na rozhraní, protože jsme tam říkali se spoustou lidí, že vlastně to paradigma řízení světa, toho, jak naše věci chodějí, je vyčerpaný. No a po 6 letech jsme tam, kde jsme byli v roce 2016, naše země možná jako jediná měla tenhle náskok luxusní, neudělala s tím nic. Samozřejmě Rusko nikdo nemohl předvídat, to nešlo, ale ten 24. únor byl přesně ten spouštěč, který do toho systému, který už se takhle vyklál, spousta věcí tam už nefungovala, tak strčil takovým způsobem, že se svět ze dne na den, tak jak o tom mluvíme i ve filmu, na různých místech světa skokově změnil. A podle mě, a myslím, že se na tom shodneme, je to tak, že ten svět už nikdy nebude, jaký byl. Ten se skokově proměnil ze dne na den, i když ta cesta k té proměně byla velice dlouhá. Ty jsi se ptal na tu roli elit a na tu roli osobností, tak bude jako tomu obvykle bývávalo v dobách velkých krizí, protože tohle je doba velké krize, která povede k velké přeměně a věříme oba k novému vzestupu, tak bude naprosto zásadní, protože z historie je známo, že DAF nikdy nic nevymyslel, ale je naprosto zásadní pro fungování společenské smlouvy. Nicméně ten směr, ten leadership, to strhnutí lidí na tu správnou stranu, a s tím myslím, věřím, já jsem o tom přesvědčený, bude na konkrétních jednotlivcích, který budou vidět dál než ostatní a budou v sobě mít tu sílu, aby ostatní přesvědčili, že tak, jak oni navrhují ten směr, je to správně, tak tahle elit bude naprosto zásadní pro to, jestli, nebo do jaké míry uspějem a do jaké míry neuspějem. Ono je evidentní, že opravdu už nebude stejný svět jako předtím. Mě překvapuje, jak pořád ještě teď někteří lidi kolem mě říkají, hele, až se to uklidní a bude svět zase jako před covidem, až se to srovná s tím Ruskem a bude svět zase jako před válkou na Ukrajině, žádné zase jako předtím neexistuje a ani jako nebude. Ten svět je a bude po covidu, je a bude za války Rusko-Ukrajina nebo po válce Rusko-Ukrajina. Jaký to může mít vývoj, nikdo neví. Když budu teďka trochu sejčkovat, když byla v Praze na Karlově univerzitě Roberta Metzola, předsedkyně Evropského parlamentu, tak ona naprosto jako bez zaváhání používala retoriku, že prostě Putin vede 2 války, jednu na Ukrajině klasickou konvenční prostřednictvím zbraním a druhou proti evropským zemím, kde jako zbraň používá svoje vlastní zdroje energií a že jeho pohyb prostě vůči Evropě je jednoznačně nepřátelský.
To byla pro mě jako docela překvapující věc, tady ta přímočarost v tomhletom hovoru. Když bych ti trošičku oponoval v tom, co jsi říkal o elitách a o role masy, určitě masa nefunguje jako strůjce něčeho nového, ale vždycky v dějinách masa fungovala jako destrůjce něčeho, jako případný ničitel nebo zastavovatel. A tím pádem si myslím, že v dnešní době, kdy ještě role jedince prostřednictvím různých výzkumů, sociálních sítí a podobně a vliv jedince na politický chod převážně západních zemí je výrazně vyšší, než bývala dřív, tak jak to teďka je rozložené, jak nakolik funguje v elitách takovéto, budu říkat cokoliv podle toho, co chtějí mý voliči, versus to, že by se teda objevil lídr, který řekne moment, vy to sice nechcete slyšet, Churchillovské krev, pot a slzy, ale v dnešní době se musí udělat toto, toto, toto a teď mu lidi, masa, uvěří, dají mu ten mandát, dají mu sílu a ten vývoj bude skutečně ku prospěchu a jako k lepším zítřkům k rozvoji. Jak bys okomentoval tuhle souvislost? Asi tímhle způsobem ta první verze zástupce elity, který lidem bude říkat, co chtějí slyšet, tak to není člen elity, to je prostě populista, jo, a proto já nemám žádný pozitivní hodnocení. A ty skuteční členové elity, ať už to je pekář, politik, vědec, lékař, právník, prostě může to být kdokoliv, ale je tam naprosto zásadní, aby jednak měl tu schopnost vidět dál než ostatní, aby měl tu schopnost strhnout a přesvědčit ostatní o tom směru. A konečně třetí neodmyslitelná věc je, aby měl vnitřní kredibilitu, aby prostě lidi ho znali za jeho postoje, který samozřejmě může v průběhu života různě měnit na základě objektivních skutečností nových, ale aby to byl člověk, kterýmu ty lidi věřejí, protože řeknou, jo, tak tohle je člověk ten a ten, který 30-40 let něco dělá, věří tomu, uspěl, několikrát si nabil, jak se říká lidově, hubu, prostě zatím jdeme, protože ten člověk ví, co dělá, ví, proč to chce a my mu věříme. Tak musí se objevit tyhle lidi a tam ta takzvaná masa nebo ta většina bude naprosto zásadní, protože ty výzvy se pak dají zvládnout jedině v případě, že ta většina za tím člověkem půjde. Jo. Churchill, který si myslím velice vhodně zmínil, tak vlastně ta druhá světová válka byl přesně kontext, je mužitý na míru, ale bez toho, aby strhnul Angličany, by to sám logicky a pochopitelně nedal. Takže na začátku je vždycky ten jeden voják v poli, který se objeví, strhne lidi, zavelí, ale musí si je získat a pak je ta většina naprosto, naprosto zásadní, ty lidi. Já mám za poslední rok, řekněme, buď přímo svoje osobní zkušenosti, anebo z mého velmi blízkého okolí zprostředkované, ale konkrétní zkušenosti z téměř celého světa. Z Nepálu, z království Mustang i z Katmandu, z Afriky, ze Zanzibaru, z ostrova Mauritius, samozřejmě, že z Evropy, z Austrálie, z Asie, ze Srí Lanky, kde se dějou velké věci. Mám kontakt s lidmi na Ukrajině, některými mám pár přátel v Rusku a nemůžu se zbavit dojmu, že takový ten klasicky propojený, vyvážený, globalizovaný svět, že se rozpadá. Ne, že by mělo dojít zase k nějakému tragickému rozpadu světa, ale že takové to globální propojení, všichni se vším neustále v kontaktu, každý s každým může spolupracovat nebo obchodovat, tak to, že opravdu končí a začíná se to určitým způsobem atomizovat. Jak ty vnímáš tady tuhletu situaci? Souhlasil bys se mnou nebo ne? Určitě souhlasím s tím dojmem, určitě souhlasím s tím, že většina lidí tenhle narrativ, tenhle styl interpretace přijímá. Já za sebe to vidím jako velkou past, protože když se na to podíváme i prizmatem našeho filmu, tak ty dnešní výzvy, ty dnešní hlavní problémy, ať už to je ekologie, ať už to je nerovnoměrné rozdělení bohatství, ať už to jsou epidemie, jsou globální, ať chceme nebo nechceme, jsou globální a nedají se řešit na úrovni třeba jednotlivých států nebo nějakých politických uskupení typu hospodářsko-politických uskupení typu Evropská unie.
vyžadují celoplanetární přístup. A bohužel vlastně vrcholení těchto problémů nebo propukání v celé šíři těchto problémů přichází do doby, kdy máme pocit, že jediným řešením je deglobalizace, uzavírání se. A to si myslím si, že je ta myšlenková pás, že se že z toho musíme vybřednout, protože pokud si řekneme dobře, tak se uzavřeme a budeme třeba mít všechno dražší, ale budeme to mít na svém písečku, tak ty globální problémy nás jeden po druhém vlastně dostihnou a porazí. A čelit jim můžeme jedině jako lidstvo, jako planeta. Musíme udělat všechno pro to a to je jedna z těch výzev pro ty lídry, kteří přijdou, pro ty pozitivní si troufám tvrdit, přesvědčit lidi o tom, že stojí za to bojovat za otevřený svět, že stojí za to bojovat za řešení, který bude dobrý pro celou planetu, protože jenom ve 20. století jsme mohli několikrát vidět, že problémy, které vzniknou v jednom rohu tady té naší planety, ze které zatím neumíme utíct, tak dříve nebo později dostihnou celou planetu. Jo. Takže jediný přístup je prostě bojovat za rozumný otevřený svět, kdy samozřejmě je asi nesmysl dovážet do Čech jabka z Jihoafrické republiky, to je prostě energetický nesmysl, který funguje jenom díky ještě více nesmyslným dotacím různých států, ale prostě jediná cesta k tomu, aby jsme jako lidstvo obstáli, je globální přístup. Je mi líto. Takže tím pádem ta situace v tuto chvíli je taková, že opravdu dochází ke změně paradigmatu, mění se pravidla, mění se zvyklosti, mění se to, co doposud třeba i dlouhá léta nějak fungovalo, ale neznamená to, že my bychom to měli naprosto podlehnout, měli bychom si udržet nějakou roli těch spolutvůrců budoucnosti nás všech a používat hlavu ať už v tom, komu uvěříme, anebo v tom, k čemu se sami rozhodneme. O tom mluvíme celou dobu i v tom našem filmu. Já myslím, že ten film přichází za vteřinu 12. Tak jako jo. Inspirace, jako obraz světa, který jsme oba sjezdili trochu podobně, trochu jinak a takhle to je. Si myslím, že ten film je unikátní a je to, si myslím, velice, velice unikátní svědectví. Prima. Já myslím, že tímhle můžeme pro dnešek skončit. Tohle to je vlastně první ze série videí, která plánujeme na léto, nejenom my dva mezi sebou, ale i s několika našimi dalšími hosty, kde chceme na úrovni nějakých 10-15 minut se bavit o tom, co se v současné době ve světě mění, posouvá a co můžeme pozorovat, čeho dokonce můžeme být účastní. A to všechno vnímáme jako vlastně pozvánku do kina na toho 12. října, si teda říkal. Tohoto roku, kdy náš film Civilizace a neb dobrá zpráva o konci světa vstupuje do kin. Petře, díky za povídání a za chvilku budeme pokračovat. Mirku, díky, měj se hezky. Ahoj, čau. Ahoj.